Hezké středeční dopoledne, vážení posluchači, pořád na place u mikrofonu Ladislav Hampl a se mnou je tu dnes vzácný host. Je to atletka, která 3.12. v neděli ve Valenci zaběhla maraton v národním rekordu za 2 hodiny 25 minut a 36 sekund a splnila olympijský limit do Paříže v roku 2024. Já vítám ve studiu moji Rustiu Hezký dobrý den. Hezký dobrý den. No, pojďme k té Valenci. To je, to je myslím, poměrně dost velký úspěch. Vnímáte to taky? No, pro mě, pro mě, určitě. Já jsem si hlavně udělala velikánský osobní rekord, skoro o nějaký čtyři minuty. A ten olympijský limit byl takový sen. Já jsem tam s tím snem jako odjížděla, ale ten olympijský limit je ještě vlastně o minutu pomalejší, takže tím, že jsem ho překonala o více jak minutu, byl pro mě v podstatě jako velký šok a tak jako odjížděla jsem určitě, určitě nadšená a spokojená skoro jako nadmíru. No. Tak já myslím, že si dovolím hovořit za všechny posluchače i snad za všechny tady z radiožurnálu Sport, že vám k tomu gratulujeme a v Paříži v roce 2024 příští rok vám budeme fandit. Vy budete startovat u radnice Hotel de Ville. Proběhnete devět městských částí, zamáváte Versailles a snad ve zdraví dorazíte do cíle před Invalidovnu. Už máte ten závod teď takhle dlouho dopředu nějak před očima? Vůbec, vůbec jsem nad tím nepřemýšlela, ani jsem nad tím nechtěla přemýšlet do té doby, než vlastně budu mít třeba jistý, že se tam podívám. Uh, a teď no vlastně po maratonu v té Valencii jsem spíš začala odpočívat, takže jsem ještě vůbec nezačala řešit další, další plány. Tak... <laughs> no, uh, jaká, jaká, je to pro vás satisfakce uh, oproti vlastně minulé olympiádě a oproti té kvalifikaci na tu olympiádu, kdy jste limit sice zaběhla, mm -hmm. ale prostě byla jste první pod čarou. Mm -hmm. no, je, je, jak, jak jste to vstřebávala tenkrát a jakou radost z toho třeba máte teď? Tenkrát to bylo pro mě docela těžký. Ehm, skoro se jako troufám říct, že si myslím, že to nebyla úplně moje chyba, že jsem tam jako neodjela. Tam byly trošičku chyby v, mm, v tom organizování závodu nechci se jako úplně stěžovat, ale prostě to dopadlo tak, jak to dopadlo, takže z toho jsem byla tenkrát jako opravdu zklamaná a teďkon teď je to taková jako velká odplata za to, za to Tokio a ta motivace určitě byla o to ještě větší se na tu olympiádu dostat. Jak se na, na olympiáru těšíte? Co, co, co ve vás se odehrává za pocity? No je to takové jako skoro dojemné, dojemná chvíle pro mě, protože to byl jako dlouhodobý cíl, který se mi vlastně na poprvé nepodařil, takže o to víc to teď prožívám a těším se určitě, protože pro sportovce, zvlášť teda jako pro atlety, je to úplně to nejvíc, co může být, je to ten nejvyšší vrchol, takže dostat se tam vůbec je jako Velká radost pro mě, no. Jakou, jakou očekáváte na olympiádě konkurenci a, a soupeře vlastně, v jaké budou for, formě a um, um, už se vám vkrádají takové myšlenky teď, nebo je to opravdu jako velice čerstvé po té Valencii a, a ještě zatím si tím nechcete zatěžovat hlavu a užíváte si jenom tu euforii to splněného kvalifikačního limitu? Tak já si to určitě zatím užívám, ale je to zatím jenom ta poloviční cesta, protože na tu olympiádu jsem se ještě nepodívala. A ta konkurence tam určitě bude obrovská, protože jako atletika je zrovna pro olympiádu takový sport číslo jedna, skoro bych řekla, že to je jako velmi sledovaný maraton, je ještě k tomu královská disciplína, takže myslím si, že budou všechny soupeřky jako kvalitně připravený. Zároveň uh, maratonské sezóny nejsou uprostřed léta. Většinou to bývá jaro podzim, takže uh, počítám s tím, že vlastně ty podmínky asi nebudou úplně ideální, ale všichni se s tím budeme muset nějak jako poprat. Uh, I vlastně ty ta trať většinou nebývá úplně ta nejrychlejší, ty, ty se odehrávají trošku jinde v jiných jako městech. Takže, takže, uvidíme. Já se určitě jako na to těším, budu se na to připravovat ve velkým, ale jsem si jako vědomá tohohle z toho, že to možná nebude úplně ten nejideálnější maraton. Mým hostem je Mojra Stuartová a bavíme se nejen o jejím splněném olympijském kvalifikačním limitu, ale, ale také bychom se rádi bavili, jaké byly, jaké byly vaše začátky. To vy jste věděla už, už odmala, že budete, že budete běhat. Ne, ne, vůbec jsem neviděla. Já jsem celou základku jsem protancovala, chodila jsem tancovat. A... A pak se to nějak jakoby přehouplo, až já myslím na přelomu nějaký devátý třídy, když, nebo když jsem začala chodit na střední, oni rodiče oba dva běhají, takže vlastně jsem si k tomu nějak jako našla cestu jako sama, protože jsem v nich viděla ten vzor. A byl to takový jako můj, můj impuls, no. V podstatě jsem začínala možná trošku později, nějak 14-15 let, ale myslím si, že vlastně teď se to asi vyplácí, že nejsem takový to, mm, to přetrénovaný dítě v, těch brzkých, v tom brzkém věku. Zkuste nám, jenom tak třeba krátce představit vaši běžeckou rodinu, protože vy jste se o tom teď lehce zmínila, ale, ale vaše matka i vaš, váš otec běhávali a váš bratr taky běhá. Tak to, pojďte nám jenom tak, tak zkrátce představit, co, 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 vlastně, jaké, jaké tratě běhali rodiče a jaké tratě běhá bratr. Tak když začnu rodičema, tak uh, mamka běhala hodně na dráze, spíš jako kratší, patnáctku, uh, půlku, i pětku, uh, nějaký krosíky, i silnice, ale vlastně ty trati, co jsem, na který jsem se dostala já, půlmaraton a maraton, tak ty si nikdy nezaběhla. Uh, půlmaraton jo, teda, ale až, až později, ale v tom jejím jakoby vrcholovém věku, tak to neběhala. A byla, byla i... Tehdy československý reprezentaci, v takový té asi širší. A táta reprezentoval Skocko. Primárně běhal krosový závody a byl i na mistrovství světa. takže tak. A brácha, brácha běhá spíš taky ty, ty, kratší, ty kratší, no, tako... od, od půlky do desítky. Aha, aha. A um, vy, když jste um, začínala běhat, tak. Uh... Eh, tak jste začínala úplně ty eh, kratoučký tratě a postupně jste přidávala ty, eh, ty, metry k tomu, protože já když jsem se koukal na nějaký výčet tady váš eh, sportovní, tak, tak vlastně eh, co se týče toho roku 2011, 12, 13, tak, eh, tak jsou to ty, eh, ty úplně kratonký a k těm delším jste se dostala mm -hmm. až později. Je to normálně přirozený logický vývoj takhle eh, vytrvalostního běžce? O, ne u každého. Uh, ale zase úplně nevím, co myslíte těma úplně kratioučkýma, byla to jako osmistovka, to jsem začínala, neběhala jsem sprinty. Tak to máte jenom, tady nějaké rekordy jo, vlastně jako jo. od 300 metrů až až Já, opravdu... Tady... Uh... To bylo možná v rámci nějakého, nějakého tréninku, nějaký závod, jasně, jasně ale vyloženě jsem se tomu jako nevěnovala, opravdu jsem začínala na nějakých těch osmistech metrech a uh, na patnáctistech metrech a... Uh, pak nějak postupně jsem to jako prodlužovala, protože já nejsem úplně úplně rychlá, já spíš jakoby uh, nějaký určitý tempo díl vydržím, než že bych jako ty nohy rychle vystřídala a Trenér v podstatě od začátku, já vlastně celou svou běžeckou kariéru mám jednoho trenéra, ten v podstatě od začátku věděl, že skončím na maratonech nějak, to prostě jako vycítil. Jak se to dá vycítit takhle, jako, nebo, nebo ptala jste se trenéra, nebo, nebo jak Asi, se dá vycítit jem. vlastně z s, s človíčka, že z něho bude maratonec nebo půlmaratonec? Asi si myslím, že ty časy na těch kratších tratích nebyly úplně jako ty nejkvalitnější. U, sice jsem se nějak jako byla schopná umístit uh, na bedně, jako by na republikových šampionátech, ale nebylo to, že, že bych jako postupovala dál třeba mezi evropskou nebo světovou jako elitu. Uh, takže vlastně jsem nějak jako postupně furt se snažila ty tratě jakoby prodlužovat a čím vlastně ta trať byla delší, tak tím nějak jakoby ty časy byly kvalitnější, ale prostě prostě zá základu nejsem úplně úplně rychlá, takže myslím si, že takhle to jako vycítil, no. Možná i tím, jak jako uh, kladu ty nohy, protože já vlastně nemám úplně tu kadenci jakoby rychlou, mm -hmm. takže spíš je to takový jako pomalejší pohyb, no. <laughs> Mojro, tedy pod tlakem asi rodičů jste nebyla, když jste z běžecké rodiny, tak spíš naopak pomáhali vám v začátku rodiče nebo pomáhají vám dodnes mm -hmm. s něčím, co se běhu týče? Určitě ve velkém. Tam ta podpora, vlastně tím, že oni to dělali sami, nebo dělají vlastně doteďka, uh, ta podpora byla velká. Dokonce, když jsem uh, ukončila vyšší odbornou školu, tak jsem úplně nešla hned do práce, ale chtěla jsem vlastně se věnovat tomu sportu. Já mám vlastně odlišný obor vystudovaný a myslím si, si, že. To jsem grafička je to mm -hmm, tak, no, jo, tak, jo. Aby jo, jo. posluchači <laughs> věděli. Takže myslím si, že tam jsem jako m, po vystudování vlastně tak dva roky trošičku jako levitovala, že jsem uh, nebyla ani zaměstnaná v žádném sportovním středisku. Úplně jsem jako z toho nic nevydělávala, takže myslím, že v těchto z těch letech byla ta podpora jako nejvyšší, že, že mě podporovali, abych dělala ten sport dál a nehnutili mě úplně někam jako, uh, jít do, do práce. Tak no. okay, rozumím. A teď jste v jakém klubu? Uh, já, já běhám za Spartak Praha 4. Ale jestli myslíte, zaměstnaná jsem jakoby ve středisku sportovním na, na Olympu. Mm -hmm. Na Olympu, takže dole, dole v Dejvicích to je. Mm -hmm. Tam máte, máte celé to, to středisko. Já jsem ho jednou navštívil právě při, při, při vlastně i moderování nějakého rozhovoru pro radiožurnál Sport, tak tam celá ta olimpijská vesnice vlastně byla, byla udělaná. To, to bylo moc hezký tam, musím říct, že si to mohli všichni vyzkoušet, všechny ty disciplíny a tak, to byla celá hezká atmosféra. Ale teď zpátky k rozhovoru. Řekněte mi úplně totálnímu lajkovi a hlavně takovému životnímu sprinterovi, <laughs> takže já s těma vytrvalostním během nemám moc zkušeností a navíc ani jsem to nikdy příliš nemiloval, teda ty delší dráhy. Já tím, že hraju kopanou nejradši, tak tam jsou to takový ty, to je 30 až 60 metrové sprinty tam a zpátky, ale moc, moc se člověk nedostane přes, přes půl kilometr ani kilometr. Jaký je rozdíl mezi dráhou, silnicí a vůbec jako, jaké, jaké jsou tam rozdíly v, tom, v, v, těch, v těch disciplínách pětka, desítka, půl maraton, maraton? Tak asi největší rozdíl je v tom, že na dráze se vlastně končí disciplínou, která je 10 000 metrů a víš už se nejde, a půl maraton a maraton se běhají na silnici, takže myslím si, že to je asi ten největší rozdíl. Ale... Rozumím, rozumím, ale myslím si, že třeba pro psychiku ne, jako musí být poměrně složité třeba nebo složitější běžet desítku na dráze než, než, půl na silnici, nebo v přírodě, nebo na jeden okruh. Určitě. Jako nebude, Myslím si, že zrovna ten, ten, počet kol, zrovna když běží člověk jako těch deset tisíc metrů, že to dělá hodně a já jsem právě z toho důvodu pak i přišla na silnici, protože už jsem měla jako krizi, furt jako kroužení dokola i ty tréninky vlastně je furt kroužení dokola je to furt stejným směrem, takže těch 400 metrů jako už má člověk prostě až moc zažitých no. No, vy jste brnkla o ten trénink. No, jak, se vlastně, jak se vlastně dá trénovat maraton? Protože vy ho děláte čtyři roky a za tu dobu jste zaběhla šest maratonů. Je to tak? Mm -hmm. Po jak dlouhé době se dá vůbec, jak se to dělo, tělo zrehabilituje, po jak dlouhé době se dá znova jako běžet závod naplno takového maratonu? Já myslím, že tohle to bude hodně individuální. Ale u těch elitních maratonců opravdu uh, nevidíme víc jak jeden až tři výsledky jako za rok. Myslím si, že tři už možná je opravdu jako dost. Většinou to bývá jeden až dva. Uh, protože je to jakoby velký zásah do toho těla um, no, tak, tak má, má, má to svoji historii, <laughs> nějak to vzniklo a tam to úplně nekončilo happy endem jako no, jo, je a to jo. tak no, je to opravdu, opravdu velký zásah uh, to tělo vlastně odchází z toho závodu s takovými mikrotrhlinkami v těle, to, ten člověk to jako vůbec necítí, ale ty, ty svaly jsou prostě opravdu uh, zničený takže člověk musí hodně dobře zregenerovat, nějakou chvíli třeba ani, ani neběhat. Já jsem třeba do teďka ještě neměla moc běhat a ještě se nějakou dobu asi moc nechystám, jenom tak jako lehce. Ale jsou, jsou lidi, kteří si to jako dají každý měsíc, ale myslím si, že jsou to lidi, kteří to neběží jako úplně naplno. A myslím si, že to bude jako velký rozdíl běžet maraton jako by úplně naplno a někdo, kdo si to jde jako zážitkově zaběhnout. Na co člověk myslí během toho závodu ty dvě a půl hodiny? To by mě teda zajímalo. Jo. Jo. Nejčastější otázka. No mm. ne, tak, takhle, tak abych to specifikoval. <laughs> jo. Jo. Dá, se, dá se soustředit jenom třeba vlastně na ten závod, na to tempo, na, na běh, na čas. A nebo se vám během těch dvou a půl hodin, protože já když už jsem běžel nějaký mm -hmm. další úsek, nebo když chodím plavat třeba a dám si 20 bazénů, no tak jako plavu, ale samozřejmě, že se mi do hlavy dostávají různé myšlenky díky tomu, mm -hmm. že to jako trvá. E, děje se vám to taky? A, tak při tréninku určitě, ale v moment, kdy člověk jako jde do závodu, kdy to úsilí je úplně jako na hraně. Tak to tělo jako energeticky nezvládá moc přemýšlet. To je opravdu jako, uh, až, až moc pro to tělo. Samozřejmě, to není, že bych měla černo, ale většinou jako člověk je schopný přemýšlet jenom nad tím, třeba, jak se cítí, uh, nebo kolik jako má kilometrů do cíle. Většinou jsou to takové jako úplně jednoduché věci. Není to, není to, že bych si třeba. Já nevím, představovala, co jsem, co jsem dělala včera, nebo co si uvařím k obědu, nebo, to, nebo to, něco to, takového, to, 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 to vůbec. To jsem ani úplně nemyslel, ale spíš tak jako taková podvědomá věc, jako nevím, jestli vám třeba neběží um, 10 kilometrů, 12 kilometrů v hlavě nějaká jedna melodie do kolečka, jo? Nebo, nebo něco takového. Hudba jo? hudba vůbec, vůbec ne, jo? ne, ne, ne. Opravdu, opravdu se většinou jako snažím soustředit jako na sebe a na to, jak se cítím, na to, jak bych se měla cítit ještě třeba těch pár kilometrů, abych, jestli třeba mám zrychlit, pomalit a většinou, většinou jsou to prostě reakce na tu, na tu, danou situaci. Co je všechno potřeba k dobré přípravě zaběhnout ten maraton? Mm, tak je to určitě základ jako tréninku je velký objem, a hodně naběhaných kilometrů. A bez toho to podle mě nejde. A určitě myslím si, že čím delší trať, tak tím je dobrý mít dobře jako nastavenou mysl, protože opravdu se člověk bude dlouho trápit a musí jít do toho závodu trošku s tím a musí být připravený. No a na maraton určitě jedna z hlavních věcí je u mě dobře jíst. Je to, je to, jako velká součást celé té přípravy je Naučit se dobře jíst, protože bez toho to vlastně podle mě vůbec nejde. No, vy jste, vy jste říkala, že na, na, nastavit, nastavit tu hlavu, protože to tělo se bude trápit. Dá se vůbec vlastně těšit na ten závod, když vlastně víte, že tělo se bude trápit a musíte nastavovat hlavu na to, aby, aby to smátla, to, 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 to tělesný, to fyzický trápení? Já si myslím, že se může těšit člověk tak na první maraton, protože neví, do čeho jde. <laughs> <laughs> Pak jako po tom prvním, ten druhý bývá většinou prý nejhorší, dokonce se to takhle jako i mezi běžcema říká, že bývá nejhorší. A já jsem se opravdu pak jako až do toho pátého maratonu jsem se vůbec netěšila a až prostě se to teďkom přehouplo ten šestý, že jsem se na ten závod těšila, protože Protože už jsem věděla, už jsem byla z některých věcí poučená, už jsem věděla, co jak mám udělat, věděla jsem, že třeba ten trénink už šel dobře, uh, takže já jsem vlastně těch pět maratonů jsem se spíš jako tak učila a sbírali jsme s trenérem nějaké jako střípky a uh, něco, co prostě nevyšlo a myslím si, že ty konto jako opravdu vyšlo úplně perfektně a já jsem to tak jako cítila, že ta příprava jde správným směrem, takže, takže jsem se opravdu jsem těšila. No. To je totiž dost vlastně zajímavá disciplína v tom, že, v tom, že se opravdu jako dá takhle zaběhnout jako jednou, jednou, za čas, takže takže vlastně připravit se na ní, to, to je, to, to se, se, jako moc, moc to, není to prostě, nemůžete dát pět stovek za sebou, hmm. takže pět maratonů a pak jdu teda šestý závodit, to, to je, to je dost zvláštní, ne? to je ten maraton hodně hodně specifický. Tím, jak se vlastně nemůže běhat furt dokola, tak je to takový určitý stres a tlak, že člověk musí opravdu vyladit na ten jeden jediný den v roce. A vlastně, když to zaběhne a nezaběhne, se mu to třeba dobře tak vlastně ví, že ten další pokus bude až za opravdu nějakou dlouhou dobu. Uh, Takže myslím si, že to opravdu je velký rozdíl oproti jiným disciplínám, jako v atletice, že který to můžou třeba závodit každý týden a mají spoustu pokusů na to třeba právě splnit ten, ten limit, tak je to takový jako odlehčenější, ale tohle to je. Je to takový určitý tlak. Trošku no? mi to připomnělo, jako, že dobře se naladit a všechny ty, všechny ty detaily dát dohromady na jeden závod. Něco jako když cyklisté jedou Tour de France, ne třeba. Vlastně mají to jednou za rok, taky je to poměrně mm -hmm. dost velká zátěž. A... A, a tak dále. Se mnou tu sedí ve studiu Mojra Stuartová. bavíme se o maratonu, bavíme se o trénování, o závodění, bavili jsme se o nějakém jídle a přípravě na maraton jako takový, ale vlastně by nás třeba, nebo mě a možná i vás posluchače zajímalo, kolik, kolik lidí vlastně stojí za, za jedním závodníkem maratonu, tak Mojra, mohla bys představit nějak svůj realizační tým, nemusíš asi úplně jako všechny, ale třeba ty mm -hmm nejdůležitější, kteří, kteří, jsou pro tebe nepostradatelní a, a dělají pro tebe vlastně všechno, abys mohla závodit. Jo, určitě. Těch lidí, kteří jakoby zatím za stojí, za tím běháním je hodně. Není to jako jednotný tým, jsou to jako lidi z různých jako odvětví. Určitě vlastně první je trenér Václav Janoušek, spolupracujeme spolu 13 let, což vlastně není ani moc běžný většinou. Většinou ty lidi skáčou jako z trenéra od trenéra. Ale my jsme si prostě sedli a furt spolu spolupracujeme. Uh, pak určitě se o mě hodně lidí st jako stará mm, po té zdravotnické stránce, uh, takže to je, ať už je to fyzio, tak mám, uh, chodím do Body Solution, pak maséři, kteří jsou na Olympu, uh, pak pan profesor Vítek, který se mi stará zrovna o to jídlo, to, to už jsme tady zmínili, pak uh, pak ještě zdravotnický, tam jsou uh, kluci z, z Centra sportovní medicíny. Jirka dostal s Vojtou Hačeckým, takže těch, těch lidí je opravdu hodně. A potom ještě samozřejmě jsou manažeři, takže se o mě starají uh, ze Sportage, Asi mě vyhlídnul Honza Koukal. A závody mi ještě zařizuje jiný manažer ze Slovenska, Alfonsiuk. Takže těch lidí opravdu je hodně. a jsou to takové střípky, ale všechno se to musí jakoby dát, dát dohromady, takže... A jaký vlastně půlmaraton nebo maraton nebo jaký závod ten další vytrvalostní, abyste se na něj mohla připravit, dobře poběžíte, tak to asi víte jako nějakým způsobem dopředu, ne? To je celkem logické. A jak to ten pan Alfons Juk... Uh, jak to zařizuje? Jako vybíráte si vy, jaké destinace, destinace chcete, nebo, uh, nebo si vybírá pořadatel jakoby tu, uh, tu destinaci? Um, většinou tohle to nechávám na panu Jukovi. Uh, on mi vždycky jakoby, pošle nějaký návrh závodu a třeba v rozmezí nějakým, kterým já si vyberu třeba rozmezí, že chci tenhle ten měsíc závodit a on mi v tom rozmezí prostě pošle nějaké závody a já si je, já si je vyberu. A zrovna pan Jokuš je, ten už má kontakty opravdu všude, on se nestará jenom o mě, ale stará se o atlety z celého světa. Uh, takže on opravdu je schopný dostat atlety na opravdu ty nejvyšší nejvyšší závody, takže... A jaké jsou tam třeba podmínky dostat se jakoby na ty závody, nebo to určuje to, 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 to ten ten váš manažer, anebo to určuje ten, ten pořadatel? Mm -hmm. Takhle, kdybych se zeptal úplně laicky, chtěla bych si zaběhnout maraton v Londýně, jo, nebo v mm -hmm. New Yorku, tak když vás tam váš manažer přilásí, tak ho poběžíte, nebo, nebo se taky může stát, že se tam nedostanete pro vlastně větší konkurenci, nebo mm -hmm. Tak, je dost možný, že se tam nedostanu. Hodně záleží třeba na tom, jaký já mám výsledky a jestli oni mě tam jakoby chtějí, pokud mají mm, rychlejší atletky nebo holky, tak už tam pro mě nezbyde místo. Samozřejmě se to i odvíjí, protože pořadatelé často jakoby hradí ty, ty cesty, ubytování a tak, tak jestli oni do toho chtějí investovat, jestli se jim ten atlet jako vyplatí, Uh, takže asi takhle to nějak funguje. Samozřejmě ten manažer tam je od toho, aby aby jako vyjednal co nejlepší podmínky pro nás, pro ty atlety, ale Někdy se to zadaří líp, někdy se to nezadaří vůbec. Už se mi stalo, že třeba jsem se na nějaký závod nedostala, ale naopak jsem se třeba na nějaký dobrý závody zase, zase dostala, takže a, záleží. A jaké, jaké ty podmínky jsou, jestli se můžu zeptat toho, abyste se tam, nebo to, to, ty, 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 které vám ten manažer zařizuje. Je to otázka nějakého, nějaké odměny za ten, za, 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 za ten závod, nebo jaké podmínky musíte splnit, aby vlastně jste se tam dostala? No, tak záleží na mých výsledkách, jaký mám zaběhnutý časy a tak, takže vlastně v podstatě se to odvíjí od toho, jak, jak jsem jako dobrá, jak jsem rychlá. A podle toho oni se, oni se rozhodují. Buď to mě tam třeba postaví jenom na start a já si musím všechno hradit, anebo pokud jsem opravdu jako nějaký top atlet, tak oni, oni, budou rádi, protože oni chtějí i tu, tu reklamu, že když si jim na start postaví Liet Kipchoge, tak tomu to všechno, všechno zaplatí, protože jim dělá výbornou reklamu a přitáhnou diváky. Já jsem se chtěl zeptat, teď už teda, když jste jenom tři, takhle v Čechách soupeřky, abych to řekl, pardon, správně, tak je to Tereza Hrochová, jestli mm -hmm. se nepletu, a je to Marcela Joglová. Mm -hmm. Je to tak? Je to tak, jo. jo? Tak to jsem si to zapamatoval, dobře, to jsem rád, že jsem nikoho neurazil. Tak. Je, je, Jste v kontaktu? Jaký máte v, v, vztah? Protože vlastně jako jste dost výjimeční jako bytosti. Tím, že jste jenom tři, tak myslím si, že v, tím, že vás není jako fotbalistů, bych řekl, třeba v České republice, tak jestli, jestli udržujete kontakt, nebo jako, jaký máte v, vztah? Jestli si vlastně někdy dokážete pomoct, nebo jestli si konkurujete, jestli spolu trénujete, nebo naopak zvlášť a, a jako bavíme se, jsme spolu schopní občas něco odtrénovat, ale my každá bydlíme jako jinde a každá cestujeme po jiných částech jako soustředění, takže spolu zas tak moc jako v kontaktu nejsme. Atletika vlastně nefunguje jako jiný sporty, kde je prostě nějaký, nějaká represkupina a mají jednoho, jednoho trenéra, takže my si vlastně každá jedeme svoje. Takže jo, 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 úplně, já, úplně já, jako tak spolu netrénujeme. Je, je mi jasný, že to není kolektivní sport, tak to je jasný. Já jsem se spíš ptal na, řekněme, po, eh, po té ličtější stránce, jako mm -hmm. jestli, jestli vaše vztahy jsou jako dobrý, nebo jestli si, jestli si konkurujete a vlastně nějakým způsobem eh, se třeba nemusíte, nebo já nevím, mm -hmm. no, jak to říct. No. Tak určitě určitě, jsme jako konkurence. To tady jako nebudu, nebudu popírat, ale... Nebudu říkat, že jsme jako nějaký nejlepší kamarádky, ale jako když se potkáme, tak tak není jako problém. Aha, aha, aha. Takže normální, krásný mm. profesionální vztah. Když se zeptám ještě na přípravu, třeba kde vám vyhovuje nej, jako nejvíc? V normálních nadmorských podmínkách nebo, nebo v třeba těch vyšších nadmorských podmínkách nebo kde se vám jako trénuje líp nebo nebo odkaď přijedete, z jakého soustředění přijedete jako nejvíc, nejvíc vlastně připravená? Tak určitě jsou to vysokohorské soustředění, protože ty vlastně to dokázané, že pomáhají těm vytrvalostním Sportovcům jakoby dosáhnout lepší výkony, jak je to vlastně vysoko, tak se tvoří třeba ty červené krvinky líp a to pak jakoby napomáhá těm rychlejším výkonům. Takže určitě tam není to jako prostředí, kde se nejlíp běhá, protože samozřejmě tam říčí vzduch a je to těž, těžší. Člověk se musí nějakou dobu aklimatizovat, musí si dát trošičku pozor, běhat trošičku jako pomaleji. Um, Bejt na sebe opatrnější. Ano, jako. ano, ano. Není to jako úplně jednoduchý, takže samozřejmě v nižších nadmorských výškách se určitě trénuje trénuje líp. Když se zeptám, protože docela, docela takovou kauzou v běhání, no moc, moc toho vlastně jako teď bez urážky nepotřebujete vlastně k tomu sportu, tak myslím, že tím nejdůležitějším aspektem jsou boty. Mm -hmm. A do určitý doby asi jako boty ty lepší jste mít nemohla snad kvůli tomu, že nebyli snad v prodeji pro, pro to, nebo, nebo tam, tam, byl nějaký problém jako s botama a ty už jste teď mohla mít uh, a jo. ten závod ve Valonci, je, je, to tak? Jo, jo. Uh, já jsem vlastně od svého sponzora, nevím, jestli to tady můžu jako zmiňovat, tu značku, Jo, no, to nevím taky, no, ale... Dobře, tak si ne. to najdou na sociálních Ještě. sítích lidi. Uh, měla jsem... Uh, oni ty boty se prostě každoročně vyvíjí a dělají se novější a novější a lepší a rychlejší a... Ale oni vždycky musí projít nějakým, uh, nějakým procesem jako kontroly a uh, potvrzování, že se v nich může jakoby závodit, protože... Uh, už jsme byli jakoby ve fázi, kdy vylezli ven boty, které vlastně už byly natolik jako dobrý, že že vlastně světová atletika musela zakázat. Hmm. Takže jsou nějaký určitý parametry, která ta světová atletika musí schvalovat, hmm. a je to prostě nějaký dlouhodobější proces. A... Ty boty, které já jsem teď měla ve Valencii, tak uh, v době, kdy já jsem běžela v Budapešti, tak ještě procházely tímhle tím procesem. Takže uh -huh. já, kdybych v nich běžela, já už jsem je teda měla, ale měla jsem jenom takový prototyp, tak bych vlastně za to byla diskvalifikovaná. Uh -huh. Uh -huh. Tak to by byla velká škoda. Uh -huh. Já tedy doufám, že v Paříži vám nic nebude bránit k tomu, abyste si tuhle tu vítěznou obuv. Uh, uh, obula a aby se vám v Paříži běželo běželo dobře a i v, i v počasí, jaké tam bude za těch, všech těch podmínek. Já bych si samozřejmě s váma rád povídal dál, ale bohužel budeme muset končit. Já jsem strašně rád, že jste nás tady navštívila a příští rok vám budu a doufám, že i všichni posluchači držet palce, ať se vám zadaří. Tak jo, já děkuji, že jsem tady mohla být a děkuji za fajn povídání. Jo, taky děkuji.